aby hodila první mě za všechno. Marco, to bude zítra na YouTube. Já vím. Kdyby neměl takový předkus, když se zabilo. Marco, jak je taky spruzená. Já myslím, že tuhle ženskou už jsem někde viděl. Já mám pocit, že jsem si ho už hádal jednou, ale fakt nevím. Ty vole, ještě v tom podporuj. Spíš pro kacíře.